I was shaking these videos out of this badly just to know how to let a craft from my anniversary. Je taková informace, že mám prostě sluchátka s mikrofonem i ten kabel, ale mi to vůbec nejde slyšet. Já nevím, co budu dělat. No nic, já budu pořád zkoušet to nějak nastavit a tak. Všechno možný, až to bude takový pěkný a že mi dobrý, tak sluchátka s mikrofonem budu používat. Nebude to dokonalý, protože nic není dokonalý. Jdeme hrát. Já si tady přenastavím. Pardon. Ale vždycky, já nevím proč, ale vždycky, když hraju prostě nějakou hru a slyším tam něco, nějaký zvuk, já to taky prostě hned úplně jsem nervózní a úplně... Tak fajn, let's do this! Počkej! Já jsem to nedal, počkat! Já jsem to zapomněl. Béčko, vypadněte. Pane bože, what's wrong? Proč nemůžu střílet i tady po vodě, před vodě, ve vodě? Fuck you. Kill. Thank God. Oh my godness. So. Budeme hledat takovýhle ty... Nevím, co to je. A dáme to sem. Nebudu samozřejmě to zkoušet tam stoupat, protože... Budeme celý zlatý a umřeme a nechci zase zabít tady to... Korily a znovu, no, to pově prosím, nechtějte. Ne. Víte, a ještě víte, co nechápu, že ten mikrofon, co mám zabudovaný, s tím mikrofonem, co mám zabudovaný v tady na notebooku, jde mě slyšet perfektně, nebo jakoby dobře. A když mám sluchátka s mikrofonem, tak to už je problém. Teď to budu dělat. We have to be creepy. Tak. Nevím proč, ale vždycky, prostě když chodím, tak vždycky... Fuck you, goddammit. Tak vždycky prostě dělám takovýhle ty... obraty, nebo co to je. Oh my gosh. To je ono to, co potřebujeme. Tak. Já vím, co s tímhletou bednou mám dělat. Nebo budu dělat. A takže... Že takhle napřed přednastavíme. Šuš. Tak. Počkat ještě ne, samozřejmě. Musíme ještě něco udělat, lékárna, of course. Jdeme dolů. Jo a ještě, kdy jsem s 4 hurá do práce, bude to, že bude Lara, potom kdy jsem s 4, potom
The Sims 2, nebo jak to tam je, zase The Sims 4 a pořád dokola, jo, takže... Jenom abyste věděli. Tak. A to ještě dám... Tak a jdeme. Počkat, já jsem už... Pardon, to jsem zapomněl totiž. Toto jsem zapomněl. Ještě někde? Protože už chny. Tak, jdeme dál. To bude asi hodně dlouhá část, protože... Protože proto, no. Protože proto. Ne, protože... Nevím, jak to dlouho bude a tak. A tak, a tak, a tak, no. Tak. Já už nevím, jak tam chodit. No. Jenom tyhle ty zlatý, co mají zlatý... No, tyhle ty zlatý vůbec nedou dolů, dokud... Nebudu tam. Ne. Já to střihnu teda, až budu u tamtoho, protože to bude, jak tak vidím, na dlouho, dlouho, dlouho. Takže jsem zpět, sice nejsme tam, jak jsem říkal, ale... Počme. A víte, co nechápu? Nechápu to, je. Ne! Takže nechápu to, že... Když nenatáčím, tak je to strašně nádherně plynulý. A když spustím fraps, tak se to laguje jak prase. To nechápu. Tak. Vidíte, ještě nejsem... To nemám, protože jsem ještě šel tam pro artefakt a tam. Tak je takový artefakt, či co to je. Of course, of course. Tak. Plus ještě nevím, jak vůbec bude reagovat na to Lara Croft Tomb Raider Underworld. Jo. Což taky mám v plánu natáčet, ale nevím to jistě. Šup. Proč se mi to vždycky ta debilní kamera otočí někam do prčic? Nechápu. I don't get it. So much. Máme to, v káry! Olověná deska. A my to samozřejmě pozlatíme. Let's do this. Takže se teďka vrátíme. Protože to si nabijeme. Člověk nikdy neví, co nás čeká. A já to vím, protože jsem to hrál milionkrát. Kde se je?
Vážně, hrál jsem to prostě milionkrát, tady tu hru. Hlavně na PlayStation. Tak. Pojďte. Kouzlo. Dáme se olověnou desku. Šup. A je zlatá. To je kouzlo, co? Tak. Šoupne mi třeba sem. Jdeme nahoru, že tam něco bude. Já to vím. Šup. Když nechcete jít stejnou cestou, jako jsme sem přišli, chcete to vzít jakoby zkrátkou a rychle, tak tudy. Šup, a jsme dole. Tak, snad to bude strašně rychlý, všechno. Tady to nemám rád. Takhle velkou místnost a tak uvidíte teďka naposledy. Já si teďka vezmu tady to a moc neplýtvám brokádou. Brokovnicí. Dobrej. Nápad. To nic. Tak. To mi dává fakt zabrat, to střílení a tak, bum. Tak a jdeme nahoru. Wow, ten prach, awesome. Tak jdeme nahoru a bude jiná místnost, jakoby. Look at this. Oh, strašně to rozbitý. Up. Hej. Já vím, co se odehraje tady. Takže já jsem to všechno hrál. Hrál jsem i jedničku. Ne! Ne! Hrál jsem jedničku. A všechny díly jsem hrál, ale nedohrál. Si pamatuju, že jedničku jsem někam došel, neviděl jsem kudy jít a tak, tak jsem to prostě odinstaloval, znásoval dvojku, to mi taky přestalo bavit, tak zase odinstaloval jsem dvojku, nainstaloval trojku a pořád dokola. Shop. Russ.
zapálit. Zase mi to nebyl to nějaký rychlý. Where are you? I know. Motherfucker. Barambarambam, ty gorily mě už lezou krkem. Like really? Tak. Tak, ani nevím jak tuhle Midas. Jak tady tu část pojmenuji? A určitě se blíží tuto část ke konci. Když se zeptáte, proč jsem šel, nebo skočil. Ježiši Mario, nejsem... Chcípni, haleluja. Ne. Amazing. This is the place. No, já se strašně těším, až skončíme Řecko a půjdeme někam do mé oblíbené destinace. A nevím, jestli se tomu dá vůbec říct destinace. Ale myslím si, že jo. Šup. Tak. I love it. Spustíme páčku. Tak a teďka... Držte palce.
nebo spíš pěstí. Ty víc přináší štěstí pěstí než palce. Aspoň. To říká moje babička. Ne! Lara, please don't do that to me. Tak. Já se vůbec na tebe nezlobím, ale absolutně vůbec. A doufám, že mi vůbec i uslyšíte. Za ty části zase vůbec nic. Neslyšíte mě a to bych se picnul, fakt, že jo. Protože ještě má fakt strašný pokrok s tím nastaváním. Je to úplně deprimuje. Tak. Kontrolní stanoviště. Tak, ještě jenom mi držte pěsti, palce. No to je jedna. Tak, to půjde mi trošku. Ještě trošku. Dobrý. Ne. No nic, já to střihnu. Takže jsem zpět. Ne, já jsem to nedostal a trošku i na to kašku. Protože je to strašně úplně Takže máme další desku, máme tady lékárničku a skáčeme. Tak. Zkoušet to už nebudu, protože je to fakt strašně zlouhavý a jako, já to nějak moc nepotřebuji. No, šup. Tak. Takže přenastavíme si tohle, zase se to nabijeme jako vždycky. Fuj, já se slovo jako, oh my godness. Don't do this to me. Nevidíte, jak se slovo jako, Já mu zdrhnu, já mu zkusím zdrhnout. To ne, já se zase leknu a... Tak, já už to nepřežiju, mám infarkt. Fakt nevíte, jak jsem se strašně lekl. Ale srdce mi bije pomalu. Takže jedna destička. Že tohle je konec, takže já to teda tady ukončím. Pokud se vám tady ta část vybrala, tak mi dejte palec nahoru, pokud ne, tak prostě palec dolů. Ne, prosím palec o palce nahoru. Mějte se krásně, užijte si den. A... Yes, that's it. Ano. Tak.
je šestka nebo pětka, a jenom nová kde vyšít. Asi šestka, já nevím. Tak. A snad příště zase. Zatím čau.